Právě jsme dotrénovali na Copacabáně. Já musím říct, že ten celý areál je hrozně hezký, je to hrozně hezký se vrátit. Já už jsem byla v Riu několikrát a znám to tady jenom jako pláž s kurtem. A teď, když je tady taková obrovská aréna, tak si myslím, že to bude krásný zážitek. Ten stadion je obrovský, myslím, že největší, co jsem kdy viděla na beach volejbal. A jelikož volejbal je tady takový jako skoro až národní sport, tak já očekávám, že Brazilci budou prostě úplně šílený. A začínáme zrovna s Brazilkama náš první zápas ve skupině, takže máme takový křest ohněm a já se na to hrozně těším, protože pro každého sportovce volejbalistů je tohle s takým snem hrát, je taková kolíbka toho našeho sportu. Takže myslím, že i pro nás s Barčou to bude velikánský zážitek. A vy se koukejte dál na zážitky další z olympiády jiných sportovců. Čau.